U příležitosti 130. výročí existence zámečku ve Vikířovicích uspořádala obec Den rodiny. Zdobná vila slouží bezmála 6 desítek let zdejší mateřské škole a proto se oslava zaměřila právě na rodinu. Objekt školky i přilehlý park zaplnili atrakce pro děti, soutěže a výstavy. Každý návštěvník si přišel na své. Ta oslava je spojená taky s akcí Obec přátelská rodině, která proběhla vlastně v loňském roce a kde jsme vlastně získali 3. místo v rámci České republiky. Obec získala titul v kategorii od 2 do 5 tisíc obyvatel a jako odměnu 180 000 korun. Tak je potřeba udělat samozřejmě nějakou prezentaci v rámci obci přátelská rodině, to znamená rodina s dětmi, taková oslava a tohle je taky součást těch oslav. Historie Vikířovického zámečku se začala psát již v polovině 70. let 19. století, kdy tehdy známý textilní podnikatel koupil 3 selské grunty. Nejprve vznikla obvodová zeď prolomená branami. Stavba objektu byla dokončena až v roce 1882. Dvoupatrová vila s věžičkou dostala jméno Erna podle dcery majitele. K soukromému bydlení sloužila do konce druhé světové války. V roce 1953 přivítala první předškoláky. Takže i zdejší mateřská škola slaví v září příštího roku jubileum. Historii i přítomnost představila výstava v galerii zámečku. Tu historii tady vlastně tvoří kočárky, které jsou zapůjčené od místní rodačky. A v té přítomnosti a budoucnosti si myslím, že jsou výtvory našich dětí z mateřské školy, kterými jsme to doplnili. První děti, které vstoupily před 6 desítkami let do zdejší školky, sem dnes vodí i svá vnoučata. A pamětníci mají spoustu vzpomínek a zážitků. Já tady od té školky vlastně v téhle školce funguji od roku 1962, kdy moje maminka tady dělala ředitelku, učitelku. Já jsem zde byla i jako svěřenec tady těm učitelkám a teď vlastně tady tu školku vedu. Jako dítě mám krásné vzpomínky, protože tady ta budova a hlavně takový to tajemno, protože je to budova, která má 2 sklepy, vždycky šly takové historie, jaký jsou tady podzemní chodby a podobně, takže ta budova má nádherný sklepy, nejenom tady tu galerii, ale i to ostatní. A pak samozřejmě, nemluvím teda o hrách ve třídě, mluvím jenom o tom, co bylo tak mimo ty třídy, pak je to nádherná půda, kde byli vzácní netopíři, tak to pro nás bylo jako pro děti takový jako fakt něco jiného, to nezažijou děti v městských školkách. A teď jako učitelka, myslím si, že jsem měla štěstí, že jsem se dostala do takové budovy, protože je to, jak vidíte sami, takový ojedinělý. Není to běžný mít školku v takové budově. Pro někdejší předškoláky připravili organizátoři akce Alba s fotografiemi, na kterých mnohdy poznali sami sebe nebo své potomky. Paní Růžu, paní ředitelku. No. Jsou tam i vaše děti? Ne, nejsou. Stojí vedle mě, že? Akce si však nejvíce užívali samotné děti, současní účastníci předškolní výchovy. Uvnitř budovy na ně čekaly pohádkové bytosti ze známých večerníčků, soutěže a hry. Na Dni rodiny se podílely také místní spolky a sdružení. Jsou to zaměstnanci mateřské školy a samozřejmě místní hasiči. Vlastně pokud se tady děje nějaká akce, vždycky jdeme společně. Ta spolupráce s hasiči obce Vikířovic vlastně spočívá v tom, že nám jednak pomáhají zařizovat jak sponzorské dary, tak vlastně i dnes se podílí všichni členové nebo mladí členové hasičského sboru na těch pohádkových postavách, co zde vidíte. Obec přátelská rodině tak oslavila významné výročí zábavou pro celou rodinu. Nechybělo ani zdejší rodinné centrum Vikírek, které připravilo v přilehlém parčíku soutěže pro děti, skákací hrady, trampolínu či dětský koutek pro nejmenší návštěvníky. Jsou to mladé maminky, které se scházejí tady v té budově, je to na hřišti tady kousek a to jejich mateřské centrum vlastně přispělo taky k tomu velkou měrou, že skutečně Obec přátelská rodině tady tu 3. místo jsme získali. Samozřejmě, že není to jenom tady tohle, ale je to i ta mateřská školka, to prostředí a vůbec těch přístup těch našich učitelek nebo kantorek, kteří jsou v té mateřské školce a i vlastně ve škole, že máme tady 1. stupeň školy a skutečně ty výuky jsou na poměrně vysoké úrovni.
Děti se v rámci Dne rodiny mohly povozit na konících. Programem provázel klaun, odpoledne nechybělo ani představení loutkového divadla a po setmění magická ohňová show. Fungujeme tady ve Vykyřovicích asi od roku 2008 a pořádáme různé akce a kroužky pro rodiče s dětmi od 0 do přibližně 5 let. Na této akci se spolu podílíme společně s mateřskou školou a se základní školou Vykyřovice, s občanským sdružením Profit a s Českým červeným křížem. Co jste vlastně připravili za atrakce nebo za soutěže pro děti? My máme nově koupené 2 skákací hrady pro jako malé děti, takže tady máme jeden skákací hrad pro úplně ty nejmenší, tak od 0 do 3 let a ještě jeden skákací hrad pro už trošku větší děti, tak do těch 10 let. Pak máme tady trampolínu, máme tady asi 10 herních stanovišť, které jsou různorodé od házení do lva přes právě takovou ukázku od Českého červeného kříže a různé prostě aktivity pro děti. Pak tady máme i takový ten dětský koutek pro úplně ty kojence a batolata, takže tady můžou pohrát a děti odpočinou. Ty malování na obličeji tady je, děti se můžou projet na koních a tak. A ještě tady máme loutkové divadlo, tady bude a takové hrátky jakoby s Vikírkem a s klaunem. Vy jste říkala, že se zaměřujete na děti od 0 do 5 let, to znamená, že si tak trošku konkurujete se školkou, ale asi víc spolupracujete. No, není to tak, spíš jsme takový ten mezičlánek mezi jako předškolkou. Říkáme do 5 let, ale většinou od nás odchází jakoby děti, že kolem těch 3-4 let, když jdou do školky, ale na nějaký ty odpolední aktivity k nám třeba chodí i starší děti a na tady ty jednorázové akce chodí i starší. Bohatý program trval až do pozdních večerních hodin, kdy na setmělém prostranství zámečku zaplály ohně a diváci mohli sledovat magickou ohňovou show.